byla skutečně jako nešťastná shoda teda náhod. Pravdou je, že po této události se jednak v letadlech a jednak teda na všech letištích udělali daleko přísnější bezpečnostní opatření a tím pádem už takovému případu teda nedošlo. Vždycky bohužel se čeká, všichni zachovávají klid a pohodu, ono se snad nic nestane. Jaro 72. roku patří odborářům. V Praze probíhá 8. všeodborový sjezd. Na festivalu Pražské jaro poprvé exceluje houslista Václav Hudeček. Odjedeme do Evropy. Paříž, Monte Carlo, Karlsbad, Grim... Československá kinematografie utrpěla těžkou ztrátu. Zemřel oblíbený herec Rudolf Dale mladší. Obsluž cizince. Mariánské lázně v západních Čechách. Místní minerální voda, klidná sanatoria a lázeňská péče přináší úlevu pacientům s poruchami pohybového ústrojí, dýchacích cest nebo při endokrinologických potížích. Léčil se tady Goethe, Chopin, král Edvard II. A řada jiných osobností z celého světa. V moderní době tady bylo vybudováno také letiště. Cesta vzduchem, příliv pacientů do stále populárnějších lázní výrazně urychlovala. Pravidelný linkový let do Prahy trval 40 minut. Byla to turnusová linka od pondělka do pětku, se lietalo Lučenec, Bratislava, Praha, Mariánské lázně a na večer se vracalo naspět do Lučenca. Byla jsem v Praze na operaci varixu a měla jsem zamluvenou letenku, že poletím letadlem. Já jsem říkala, že je to pohodlnější, tak mě sanitka odvezla na to letiště a tam jsem si všimla, že tam dva takový divní chlapci, ten jeden měl takovou masnou pleť a dlouhý vlasy a ten druhý byl ostříhaný na krátko a potom nastoupil jako poslední. Letěli jsme a hned po 8 minutách letu, to je krátká doba, ten doležel, šel dopředu a ukázal, že má zbraň. A ten vzadu, ten měl malou pistolku a taky říkal, leďte do Stuttgartu. A ten první pilot říkal, nemůžu, musíme letět, kde je koridor. To bylo strašně krátký. Jsme přepadení na palubě se stříli. Jsme přepadení na palubě se stříli. Jaké je vaše rozhodnutí? Pojďte ještě doleva na kurz 290. Žádáme na Stuttgart. Máme pistoli v zádech. Žádáme instrukce a povolení na Stuttgart. Ano, rozumím. Své požadavky a výhrušky únosci podpořili dvěma výstřely z pistole. První kulka prorazila trup letadla, druhý projektil vážně zranil hlavního pilota Pflégera. Já jsem zdravotní sestra a tak jsem toho pana Pflégera slíkla a tady měl ten zásil v tom bicepsu, no tak jsem ho obvázala a on šel do šoku. Tak dostal kávu z termosky a po té kávě si ten puls zlepšil. No a mezi tím už jsme přelítávali přes hranice a nalítávali na letiště do Norimberku a tam byli Amerikáni a ty si hned vzali ty dva. Oni řekli, jo, politici z asyl. Tak si je hned odvezli. Dvojice únosců, Lerch a Doležal, dosáhla svého. Společnost Slov Air svůj let tentokrát ukončila na místo v Mariánských lázních až mnohem západněji, za státní hranicí. Ve Spolkové republice Německo na oba únosce čekal soud a vězení. Piloti vyžadovali, aby prostě to bezpečnostní zařízení a bezpečnostní opatření na letištích, odkud jsme lítali, bylo zvýšené, bylo důslednější, bylo takové, aby prostě byla zachována jak bezpečnosti teda letajícího personálu, tak bezpečnost cestujících.
Prvý únos v dějinách československého letectví se odehrál v roce 1950. Tehdy se 3 civilní letadla stala kořistí vlastních posádek. Ale také Lerchův a Doležalův únos má svůj neslavný primát. Bylo to poprvé, kdy na palubě československého civilního letadla padl výstřel. Varovný případ turboletu L410 vzbudil velký ohlas a otevřel diskuzi, jak lépe vzdorovat vzdušnému pirátství. Letecké společnosti po celém světě sáhly k novým preventivním opatřením na letištích i na palubách letadel. Také Slov Air přistoupil k důkladnějším kontrolám svých pasažérů. Odpověď na otázku, jak účinné jsou, padla o necelé 2 měsíce později. Mezi cestujícími, kteří toho dne v Mariánských Lázních nastoupili do letadla, bylo také 10 mladých lidí. Snili o životě za železnou oponou a o místě přistání měli zcela jinou představu než piloti Ján Mičica a Dominik Chrobák. Po příjezdu na letiště autobusem jsme se odebrali do této místnosti, kde se prováděla prohlídka, prakticky, která byla nařízená po tom prvním únosu, který byl krátce předtím. O 3. hodině jsme nastupovali do letadla s tím, že ta skupina jako takzvaní hudobníci se prezentovali. Ještě jsme pomáhali tomu děcku s kočikom donutra, ale zjavně byli už nervózní, protože se už nevěděli dočkat, kdy jako se kde posadit. Po štarte asi 5 minut nad Bečovom som sa odhlasil Mariánskym Lázňam letišťu a prihlasoval som sa Karlovým Varom. No a vtedy to začalo. Začalo to kymacanie a už som nedokončil ani korešpondenciu s tým, že bych udal polohu, kde sme a ako pokračujeme ďalej. Vedel som, že Adamica vstáva, mává rukou a že sa teda niečo deje. V priebehu 30 sekúnd sa to odohralo všetko, ten krik, ten hurhaj, to kymacanie lietadla. Při té potyčce, která tam byla a ty z matky vyšla rána z pistole, kterou Adamica zasáhnul toho pilota Mičisu do krku a tím ho vlastně usmrtil. Že? V tejto polohe bol takto, ja som ho lakťom držal, aby neprepadnul mi, áno. No a tá krv, jak bol strelený, tak to potom stekalo z neho a zalialo nám celý tento panel a vyskratovalo to, takže navigačný systém celý vypadnul. Prvý moment, keď som videl, že on prestal rejť, tak som sa chopil riadenia, aby ich zachoval stroj ako v takom schopnom lete. No a pokračoval som v priamom lete ďalej, ale keď začali vykrikovať okamžite otoč, ale do západného Nemecka, tak som otočil, nasmeroval som to zhruba podľa magnetického kurzu. Vykrikovali tam vlastne, když přistane ve východní Nemecku, tak vás vždycky postřílíme, protože tam vlastně o nic nejde. Oni mi hovorili, keď sadnem v východnom Nemecku, že ma na zemi zastrelili a že jim na tom nezáleží. A naštěstí jsme se dostali k tomu Weidnu, kde teda bylo sportovní letiště, který zahlíd a teda na tom letišti potom teda přistál. Že? No potom přistání vyskákali z auta, že padli na zem, líbali zem, konečně svobodný a konečně ve svobodný zemi. No mezi tím teda jsme vyndali pilota z letadla, který už byl teda mrtvej a zavolala se policie. Nikdy nevíte, co se v hlavě toho únosce děje, protože je mu to jedno. Pro něj to znamená buď hop nebo trop. Buď to vyjde, že jo, anebo skutečně zařvejí s těma lidma teda na palubě, včetně teda ty posádky, že jo. Hněď mali spravit to, že se zakryje přístup k posádce. Neurobilo se to, urobilo se to až potom po zastřelení kapitána Mičicu.
bol prvý môj turnus na 410, ktorý som po skončení výcviku absolvoval. Takže som prešiel pomerne krvavým krstom nástupu do služby. To boli momenty, ktoré ťažko kto pochopí, kto to neprežil. Únos letadla a smrt jeho kapitána se stal nadlouho hlavní senzací tehdejšího Československa. Inspiroval jak tvůrce televizního Majora Zemana, tak domácí hudební scénu. Bude slovo vrah, je to zvláštní pášek, snídaní senzace číst. Vyšetřování odhalilo, že pistole opatřila dcera policisty Alena Černá a na palubu letadla je propašovala s Olgou Setnickou ve spodním prádle. Střílel Lubomír Adamica, který se obhajoval, že nechtěl zabíjet a že výstřel vyšel náhodou. Německá justice nakonec vynesla jen 9 trestů. Vrah Adamica svou oběť přežil jen o několik měsíců. Neunesl tíži svého provinění a ještě před soudním líčením spáchal v celé sebevraždu. Odmenený jsem byl, že jsem dostal štátné vyznamenání za statočnost. Žiaľ, skutočnosť je taká, že mi po 90. roku znížili starobný dôchodok o 270 korun mesačne, že som dostal ako osobný dôchodok za budovanie socializmu. Marne som im dokladoval, že to nebolo za žiadne budovanie socializmu, ale že to bolo s prihliadnutím na ten čin záslužný, ktorý som urobil, že som zachránil dopravné lietadlo, že som zachránil 15 ľudských životov a žiadne budovanie socializmu. Neviem, či by sa našiel ešte niekde na svete štát, ktorý by za takýto hrdinský čin niekoho potrestal a zobral mu z dôchodku. Smutno mi je z toho.